Ahoj děti, podíváme se na stranu 17, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zápisu a nákresu doplňte správné hodnoty. Takže si přečtu zápis. Délka úsečky SA rovná se 35 mm, kružnice K se středem S a poloměrem 15 mm. Tak to je tady, ale tady je ještě kružnice M. Kružnice se nebudou protínat, když poloměr kružnice M se středem A bude menší než tolik a tolik milimetrů. Takže jak na to? No, nejdřív asi si z toho zápisu ty údaje převedu do toho nákresu, abych si to lépe představil. Takže délka úsečky SA rovná se 35 mm. Takže takhle s tou svorkou si napíšu tady 35 Jo, mohu jenom 35. Tady jsou milimetry, i tady jsou milimetry. Tak, a teďka ten poloměr je 15. No a ty kružnice se nebudou protínat. Čili nesmějí se ani dotknout, ani protínat. Čili kdyby se měli dotknout, tak by to byla ta 35 minus 15, čili to je 20. No a aby se to nedotýkalo, tak to musí být menší než těch 20 mm. Mám pravdu? Mám. Tak jdeme dál. Jiné zadání. Délka úsečky MN rovná se 50 mm, kružnice O se středem M, poloměrem 20 mm a máme, kružnice se budou dotýkat, dotýkat, když poloměr kružnice se středem N bude. Mhm. Takže zase to, co se osvědčilo předtím. Přenesu si ty údaje do toho nákresu. Délka úsečky MN 50 mm a ten poloměr je 20. Takže aby se to dotýkalo, tak tenhle ten zbytek musí být ten poloměr té kružnice P. Takže 50 bez 20 je rovná se... A tohle musí být 30. 20 plus 30, 50. Myslím si, že se nepletu. Uhum. Tak, a jdeme dál. Délka úsečky UV rovná se 60 mm, kružnice X se středem U, poloměrem 25 mm. Tak, předtím se osvědčilo, že se to převedlo do toho nákresu, tak já si to tady nakreslím znova, 60, ale teďka pozor ne toto, ale toto tady je ten poloměr 25. No a kružnice se budou protínat. Když poloměr kružnice Y se středem V bude větší než. Tak já začnu od, toho, od té úvahy, co bylo předtím. Kdyby se dotýkali, tak by to bylo 35 mm. 25, takhle 60 minus 25 rovná se 35. Tak, a aby se to protínalo, tak to musí jít, ten poloměr musí být větší než těch 35. Když už by to bylo 36 mm, tak už by se těsně protínali, třeba neznatelně, tohle se protíná víc, tohle bude možná 40, nevím. Takže 35 mm. Větší než 35 mm, a ty kružnice se protínají. Výborně. Tak, čili my jsme si tady procvičili vzájemnou polohu kružnic a ještě jsme si ukázali, jaké poloměry musí ty kružnice mít, aby se kružnice nedotýkaly, aby se dotýkaly v jednom bodě, anebo aby se protínaly.